Jitka, Valík, Štěpán, Maťa, přidal se Kubík s Adélkou. No a já zase půjdu dolů. Zase tam budu muset. Tak jo. Takže první tanec, který budeme, teď tedy ukážeme, bude vals. Ano, pojďte na prostor. Každý sám zatím. Jo. A uděláme si nejdříve základní krok. Ano, takže pojďte se mnou. Začínáme dopředu, dopředu, a zkusíme se natáčet. Dopředu, dobrý, zkusíme to s rukou. Cammino solo senza te, le mie lacrime arpeggiano la notte che è dentro me. Destino, dimmi se il mio mattino avrà ancora. Tak, pojďte teď na prostor. Štěpán, pojď sem. Tak, držení. A pojďme tady krásně otáčky vpravo. Ano. Pustíme si hudbu. È una stella per me. Vorrei volare nel cielo più blu. Sentire il vento tra i miei perché e contare quanti sei come ali dentro me mi porta ancora da te.